Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady neděle. V neděli pravidelně stream s hostem. A já jsem tentokrát do našeho studia pozval pana podnikatele Buráně. Pavla, dobrý večer, pane Buráni. Dobrý večer. A já to teď všechno ještě vysvětlím. Pan Buráni, muž, který má za sebou, možná taky před sebou, neuvěřitelný příběh, co všechno se může stát. Několikrát jsme už na tomto streamu taky o tom příběhu mluvili, několikrát v XTV. A vy, kteří mě třeba sledujete delší dobu, pak víte, že jsem vlastně v minulosti napsal 3 takové knížky, které byly trošku z prostředí zločinu, z prostředí kriminálních činů a tak. Jedna se jmenovala Doživotí, jedna se jmenovala Jak se vraždí v Čechách, třetí se jmenovala Jak se těží miliardy. A možná nevíte to, že 2 z těch knížek byly oceněny nějakou cenou, ale to teď vůbec není důležitý. Neboli chci říct, že jsem podobných věcí v minulosti sledoval hodně, pročetl jsem docela hodně všelijakých trestních a soudních spisů, když jsem se tomu věnoval do těch knížek. A často jsem dostával potom otázku, o kom si vlastně z těch mých knížek myslím, že je nevinej nebo komu bylo ukřivděno. Na besedách bylo velmi těžké na to odpovídat. V případě Mostecké uhelné knížky Jak se těží miliardy, to bylo velmi těžké. Taky to bylo pár let předtím, než byl vynesen ten konečný rozsudek ve Švýcarsku, že? Nicméně posléze se mi připletlo v uvozovkách do cesty knížka, která se jmenovala Zločiny bez zbraní. Tenkrát to byla jednička, byla taková červená. Posléze druhý díl, kde je mimo jiné i příběh zde přítomného Pavla Buráně. Ta knížka tenkrát byla, říkám to dobře, ta dvojka Zakázaná soudem. Ona je pořád zakázaná soudem, nicméně vyšlo tady to cenzurované, v uvozovkách cenzurované vydání, k tomu se všemu dostaneme. Já chci totiž na úvod říct, že už jsem si mnohokrát říkal, abychom našli nějaký mediální prostor a mohli se bavit o té vaší kauze trošku víc do hloubky, protože buď to jste tady byl s někým, anebo v XTV bylo na to málo času, 20 minut, dneska je na to času dost. Pozoruhodný na tom všem je, že ten příběh, o kterým se budeme bavit, je naspadnutí v tom, v uvozovkách naspadnutí, že může každého z nás se dotknout. Respektive může potkat něco podobného. A čím víc jsem se začítal do všech možných, ale nejenom prohlášení a informací, ale taky rozsudků, zdůvodnění rozsudků, tak bych řekl, že tady je spáchaný justiční zločin se vším všudy. Říkám svůj dojem i s jakousi troškou zkušeností. Promiňte si, já už vás pustím ke slovu, ale já to musím říct všechno. Jo. A myslím, že o některých věcech by se ve svobodném médiu mělo mluvit, protože mám pocit, že zrovna toto jsou věci, které mainstream se jim trošku vyhýbá. Než se budu ptát pana Buráně na některé věci, které nezazněly ani v XTV, ani tady, tak vám řeknu, že i dnes běží vánoční soutěž, jo, nejlepší donátor si bude moct vybrat obálku a že vstupenky na 6. dubna jsou v předprodeji, už jenom tady ty klasické. A mám tedy, protože neděle večer, informaci z pátečního odpoledne, nevím, co se tam pohnulo, bylo k dispozici několik desítek kusů. Jestli se tam s náma chcete vidět, já, Petr Holec, paní Stoneková, paní Minářová, Petr Macinka, pan doktor Pikora, pan Turek, Vlastimil Tlustý, Roman Šmucler, Jaroslav Plesl a hlavně ještě další utajení hosté, které uveřejníme během pár týdnů na té stránce 7 let s vámi pod XTV, tak si ji kupte zavčas. Máte už vstupenku, pane Buráni? Nemáte. Nemám, ale jistě ji vyfasují. Tak to jenom tak, oni jsou naši diváci zvyklí, že my tady těm věcem děláme bohapustou reklamu. No a ještě, teď mě opravte, jestli to řeknu blbě, protože vy jste
tady v tomto důležitá osoba. My tady máme několik desítek těch knížek, které, když jsme prodávali, ty zakázané, tak zmizely strašně rychle a na e-shopu XTV bylo dlouhou dobu cedulka vyprodané. My dneska máme takovou zlatou hodinu. Jsme se domluvili. Pan Buráň přinesl a my ty knížky my dáme zadarmo. V podstatě, kdo nám pošle donate, řekněme, aby to bylo na poštovné a balné, řekněme od 150 korun nahoru, taky a pošle do zároveň na adresu stream@xtv.cz svoji poštovní adresu, tak mu tato knížka přijde zcela zdarma. Bohužel to poštovní je tak drahý a myslím, že poštovní, říkala paní Průčinu, poštovní stojí asi 98 korun nebo kolik. Nedá se nic dělat. Kdyby bylo poštovní za korunu, tak bychom dávali úplně zadarmo. Ale přátelé, knížku máte zdarma a to trvá jenom po dobu vysílání dnešního streamu. Takže donejtaři, máte dneska šanci a plus tady ten. Pojďme plus vánoční, velká vánoční soutěž. Já přemýšlím, odkud to začít, pane Buráň. Tady pan píše, že mám velice přísný pohled. No. A snažím se usmívat a být vstřícný. No, ale máte přísný asi pohled. Asi mě to nejde. No tak jste businessman, abyste neměl přísný pohled. To je v pořádku. Co kdybychom to začali tím, že bychom skočili na konec, pak se vrátil úplně na začátek a probrali ty všechny věci, který, nad kterými si mnozí diváci budou moci ukroutit hlavu, jak já často říkám. Teď v této fázi ta vaše kauza, kde je únos, kde je podvodná snaha získat váš majetek, firmu, nevím co všechno, kde je taky rozhodnutí soudu o tom, že únosci opravdu byli únosci, že ten, kdo to zosnoval, jakýsi pan Novotný, že to opravdu zosnoval, že jsou tam odposlechy o tom, že které prozrazují, co se vlastně dělo. My tady některé věci dnes ukážeme na obrazovku. A došlo to až do fáze, kdy už vy nemůžete vlastně skoro nic. Je to tak? No, já jsem nemohl od začátku skoro nic, protože jsem byl poškozený. Jasně, vidíte. Takže já jsem od začátku byl vlastně ve vleku a taky jsem hlavně nevěděl, že já 2 roky dozadu, kdy mě někdo řekl, celá ta věc se táhne od roku 2014. Kdy se to stalo? 7. října 2014 mě nechal pan Novotný unést 3 převlečenými policisty, falešnými samozřejmě, a to jsem v tu dobu... Pan Novotný je váš bývalý společník, já to budu takhle... Pan Novotný je můj bývalý společník s firem, takže mě znal, věděl, kam jezdím, co dělám, znal prostě mapu, nechal mě unést surovým způsobem k němu domů, tam mě vyhrožoval zabitím mé osoby a hlavně mých dětí a donutil mě napodepisovat za pomocí těch únosců samozřejmě nějaké dokumenty, které mě měly zavázat jako fyzickou osobu k úhradě částky, velké částky. Já nerad hážu nějaké cifry, protože s oblíbou mě označují za miliardáře a tak dále. Já se tak necítím. Já jsem kluk z dědiny. Já jsem vždycky prostě bohužel podnikal. A to je zajímavý, protože mě nikdo za miliardáře neoznačuje a já se tak cítím. Ale mě označují takové ty zlé... Něco bychom si měli prohodit. Promiňte. Není to příjemné, ne. Vy jste řekl únos, ale řekněte, protože ne každý to ví, jak to probíhalo, ten únos. To je únos teda z toho, co já vím a z toho, co jsem četl v jednou z těch rozsudků, tak to byl únos se vším všudy. Jak takový televizní, bych řekl. Ano, soudce Koudela... Já vím, že se vám o tom blbě mluví, o tom únosu, ale pojďme to říct na začátek, jak to proběhlo. Vy jedete z práce. Jel jsem z práce, vyřizoval jsem si nějaké telefony, trasou, kterou jsem měl 1000krát, jel jsem domů za těhotnou ženou, takže jsem pospíchal, protože jsem jel už 6 hodin, už bylo 6 hodin, už bylo docela pozdě. Na takové skoro polní cestě, nebo takové zkratce, kde ale teda jezdí docela dost aut, mě z prudka předjelo
Já to dnes nevím, jestli to bylo Superb nebo Oktávka v kombiku. Vím, že to byla trojková řada, oni ty auta byly podobné zezadu. Měli kulaté blatníky. Na blbém místě vzadu se rozsvítil nápis Stop policie nebo něco podobného, tak já jsem samozřejmě zastavil. Z toho auta vystoupili tři uniformovaní policisté s blůzama do pasu. Já ty detaily říkám, protože potom to z mě táhali všemožně, řešili se rukávy a tak dál. Zvláštní bylo to, a už tehdy mi to přišlo divné, já jsem byl v Turanu bílém, že vylezli všichni tři, což obyčejně policisti nedělají, a obestoupili mě auto a chtěli doklady. A jeden chytil za zadní levé dveře. Já jsem to slyšel, že? Takže já jsem měl auto zamčené, já jsem si jenom potvrdil škvírečku tak, abych mohl dát tu občanku, on si ji vzal a pořádně vyzýval, abych on si teda podle té knížky zkontroloval, že to jsem já, a vyzýval mě, abych vypl motor, zastavil a vylezl z auta, že? Což já jsem odmítl, když jsem uslyšel, že mě chytl ty zadní dveře, což normální policista neudělá. Tak jsem nastartoval, nebo zařadil jsem rychlost, chtěl jsem couvnout, protože dopředu jsem nemohl, tam stalo to jejich auto. Za mnou stál ale ten převlečený policista, takže jsem musel opatrně couvat, protože bych mu přejel nohy, zlomil bych mu nohy nebo něco podobného. Že? A oni křičeli, já jsem se pokusil to okno zavřít a to jsem neměl dělat, že? Protože v tom okamžiku vlastně oni tam strčili ruce, každé to okno má dětskou pojistku, pověsili se do toho a to okno si jelo dolů, vlezl mě do auta, vytáhl klíče a bylo, dá se říct, vymalováno, dá se říct, protože já jsem se tam s nima ještě, já nevím, 15-20 minut přetahoval, byl, bránil jsem se, nechtěl jsem se jim podvolit. Naštěstí kolem měli svědci, kteří to viděli a kteří potom tu situaci popsali stejným způsobem jako já. Přemohli mě za pomoci drátu, nějakého škrtidla, který mě přidusili. Neboli někdo si vlezl dozadu jako na zadní sedadla, jo? Ano. Oni jak to auto odevřeli, tak centrálně se odevřely všechny dveře. Jeden z těch únosců, protože se mnou nemohli hnout, nemohli mě dostat z auta, tak si vlezl dozadu a vzal mě ze zadu přes tu opěrku hlavy a přitáhl mě vlastně, trošku mě přidusil. Nemohl jsem se nadechnout, tak já jsem povolil, dal jsem jim ruce, nasadil mě pouta. Potom chtěli, abych šel na druhou stranu, já jsem zase nechtěl, bránil jsem se i s těma poutama, držel jsem se volantu, no tak mě znovu vzali tím drátem, přidusili mě, nadzvedli mě nahoru a přestrkali mě vlastně jednou polovinou těla na sedadlo spolujezdce. Nohy mě zůstaly na sedadle řidiče. Sedl si tam jeden z těch únosců, druhý z únosců seděl vzadu, třetí z únosců odjel tím jejich autem, nebo jel před nama tím jejich autem a telefonovali si pořád. Asi jim dělal křoví. Jeli směrem na Prakšice, tam se otočili a jelo se... Což je u Uherského hradiště kousek? Uherský Brod, Uherské hradiště, ano. Jelo se zpátky, já jsem měl nějakou hadru přes hlavu, abych neviděl, ale já jsem viděl zhruba kameru, nebo nevěděl. Já jsem ještě v tu dobu přemýšlel, o co jde. A už tehdy jsem byl naštvaný na ty řeči o těch milionářích a miliardářích, protože novináři a tak dál. Jak říkám, já jsem se nikdy necítil, že bych byl něco víc, vyhýbal jsem se medializací, nechtěl jsem se ukazovat, prostě vždycky jsem se držel v ústraní, staral jsem se o sebe, o své firmy a to bylo všechno, co jsem potřeboval ke štěstí. Takže ještě v tu dobu jsem si myslel, že třeba je to nějaký normální únos. Mně nenapadlo, že by to mohl být ten pan Novotný. Odvezli mě k němu domů. Já, když mě dovezli, protože plynule zajeli k němu do garáže, tak mě potom pootvírali dveře. Já jsem vzadu slyšel Novotného a jeho manželku, jak se tam s nima baví, protože mě vytahali všechny věci z auta. Já jsem to tam poznal, že? Já jsem byl u něho doma možná dvakrát v životě, třikrát, ale viděl jsem, jak vypadá garáž, takže jsem poznal jsem tu dlažbu a viděl jsem, kde jsem. Hlavně jsem slyšel ty jeho hlasy.
Takže jsem čekal, co bude, že? Oni to všechno vytáhali, včetně dokladů. Já jsem tam měl tehdy nějaké kupní smlouvy na auto, SPZky, peníze v peněžence, z kterých se teda nic nestratilo, ale všechny ty doklady byly z té peněženky venku, včetně peněz, a všechno bylo skládáno jinak zpátky, to jsem zjistil na druhý den. Prostě mě prohledali celé auto. Potom to auto vyčistili nějakou vodičkou, to dělali vlastně průběžně u toho únosu a já nevím, po hodině a půl, po dvou hodinách možná, nemám přehled do času, mě demonstrativně předvedli, skoro mě nesli ti únosci před Novotné, měl jsem na hlavě tu... Kápy? Chcete říct? Chtěl jsem říct kapuci. Toto. Kápy. Posadili mě na židli, tu mě strhli, měl jsem před sebou manžele Novotné. No, tak tě tady máme a budeme podepisovat. No, tak já jsem se podíval na to, co se má podepisovat zběžně, že? Já jsem na to neviděl, nechtěl jsem to číst, ale řekl jsem, že to nepodepíšu. No, tak mě začal pan Novotný vyhrožovat tím, že mě zastřelí tam někde v polí a potom si zajedou pro ty moje děti do Pašovic, které moc dobře znal, protože jsme spolu byli asi dvakrát na dovolené. Tak jsem, samozřejmě u toho byla pistole, jak se později ukázalo, tak byla plynová, ale byla to věrná kopie CZ 75, jedinečná stříkačka. Prostě byli nachystáni na to, aby mě zastrašili a abych jim podepsal. Podepsal jsem jinak, než si běžně podepisuji, ale napodepisoval. Jako záměrně jste se podepisoval? Ano, já jsem vlastně celou tu dobu přemýšlel, jak se z toho dostat, co udělat záměrně. Ten první podpis byl dost podobný tomu, jak se podepisuji. Potom ty další podpisy jsem začal stříhat, začal jsem vynechávat některé ty důležité věci, které v tom mém jednoduchém podpisu vždycky jsou. Naštěstí mě to prošlo, bylo to takové na hraně, protože pan Novotný se jednu chvíli podivoval nebo pozastavoval nad tím, jestli to vůbec je můj podpis, ale naštěstí jeho manželka to odkývala, že je. Zajímavý moment byl, že tam byl i advokát, který seděl nahoře s dcerou paní Novotné, tehdy koncipientkou pana Šabršuli, pana advokáta, kteří na povel paní Novotná odvelela únosce, kteří tam se pohybovali v černých kabátech maskovaní, aby šli pryč, a zaběhal pan Šabršula a ověřovalo se do ověřovací knihy mé podpisy. Já jsem to beze slova podepsal, opět jinak, než se podepisují. Pan Šabršula byl rád, že jste mě mohl zmizet. Žádné dokumenty jsem samozřejmě nedostal, poté se muselo slavit. Což bylo taky úsměvné, protože se slavilo. Mně se po tom slavení někde kolem půlnoci chtělo hrozně spát. Jo. Já jsem se samozřejmě snažil tu situaci zlehčit, já jsem nechtěl provokovat, a já jsem přemýšlel, že hnedka ráno nebo hnedka potom prostě zajdu na policii a řeknu, jak to bylo. Že to udám samozřejmě, že poprvé v životě, mimochodem. Nikdy jsem na policii žádné trestní oznámení do té doby nedával. A od té doby vlastně taky ne, že to vždycky, když už jsem podával trestní oznámení, tak to podával advokát datovýma zprávama. No, oslavilo se mi to teda zmohlo moc, protože já si myslím, že jsem dostal zřejmě nějaký prášek na spaní do toho pití. Na konci mě odvážela paní Novotná domů, k té mé těhotné ženě. Později mě naškla z toho, že jsem ji chtěl znásilnit po cestě, ale ona si na to vzpomněla až asi 10 dní potom skutku, když zjistila, že jsem to trestní oznámení podal já. A poté, co mě vlastně otransportovali domů, tak vím už jenom z toho vyprávění nebo z toho spisu nebo z toho, co zjistili ti policisté, že paní Novotná i s dcerou, která jela za náma v jejich autě, poté jeli zpátky do Kunovic, z Kunovic jeli někam na Slovensko, na slovenské čáře se neví kde, tam se zdrželi nějaké desítky minut, zřejmě vypláceli únosce,
tak to aspoň tehdy popsali policisté. No a potom s tama jeli zpátky do Kunovic, někdy nad ránem, třetí, čtvrtá hodina. My budeme, pane Buráni, za chvilku mluvit o tom, co všechno následovalo. A hlavně bych se zastavil u té důkazní věci, tak jak ji popsal posléze, jestli to říkám dobře, nalezací soud. Jo. Ano, já už jsem odborník přes justici. Já s dovolením řeknu, a chtěl jsem se vás na to zeptat před vysíláním a zapomněl jsem na to. Můžu zmínit tuto kauzu? Proto jsem ji tady napsal. To je kauza... Já píšu tak blbě, já nechci, aby... Hrabete už než já, ano. Můžete? No, já to řeknu, asi to je pro vás citlivý, protože to netrvalo dlouho. My se budeme za chvilku zabývat a já budu rád, když zrovna tady u nás na tomto kanále... Já jsem to přečetl, ale můžete. Ale je to obšírné, je to úplně zezadu. Já vím, že to je úplně zezadu, ale já říkám, že se k tomu všemu vrátíme. A já to chci našim divákům říct, tato kauza ještě zdaleka nekončí, ale panu zde přítomnému Buráňovi během letošního léta, aby... Jara, to už bylo léto, ne? To bylo 15. dubna. 15. dubna, to je jaro. Tak to je jaro, máte pravdu, omlouvám se. Jako vrchol toho všeho tlaku a toho těch všech soudních tahanic a tak já to řeknu pak, už se k tomu nebudeme vracet, se zastřelila manželka, spáchala sebevraždu. Což je samozřejmě jako hrůza pro každýho. A já to tady zmiňuji necitlivě možná, pane Buráni, protože tím trošku taky osvětlíme to, co se dělo v mezičase. Já jsem totiž nakonec proto, že se vaše paní rozhodla odejít ze světa kvůli tomu, co se dělo kolem vás, kolem té kauzy, vlastně ani nedivím. Protože ty věci některé, a my se na ně za chvilku zaměříme. Ale teď se pojďme podívat do chatu, protože nám tady zaprvé hodně lidí píše a my se tady divákům chceme věnovat, tak já to projdu a pak se vrátíme k vaší kauze nebo k těm mým dotazům. Mimochodem, vypadá to, že o knížky zájem, kolik jich tady máme k dispozici, abychom neslibovali, protože tady už si hodně lidí píše o knížku, tak stovka určitě ne. Já jsem je nepočítal, objednal jsem jich moc. Když tak dodáte. Dodáme. Děláte záslužnou věc, že se o těch věcech prostřednictvím knížky, prostřednictvím webu mluví, protože, jak jsem říkal, může to potkat každýho. Tak Peťka Bártová, to je naše kamoška z Maneru, všem přeji krásný večer, všem posílám pozdrav do studia. Peťko, děkujeme, moc tě zdravíme, máme dneska velmi vážný téma, doufám, že s náma vydržíš, zazní tady za chvilku zajímavé věci. Tak taxikářka Jana posílá 2 kilo a prosí jednu knížku. Tak nebudeme dělat čárky, ne, my jich máme dost. Já bych to spočítal, potom knížek je dost. Knížek je dost. Tak, jak jsem říkal, kdo si pošle donate, alespoň, aby pokryl poštovní a balný, tak a pošle svoji adresu na stream@xtv.cz, adresu mám na mysli tu poštovní, tak automaticky knížka dojde. Jiří Kříž píše, pěkný večer, prosím o knížku, děkuji. Peťka, kniha je skvělá, ano, Peťka už ji má dávno a stále vstřebávám, díky za ní. To je hezky, ne? No. Poprosím, o knihu píše Jara H., jasný Jaro, Alexandra Krátká, na knihu zdravím oba pány a panu Buráňovi přeji, aby spravedlnost nebyla slepá, no bohužel je co, tomu se dostaneme. Ona chce být slepá, chce zatím. Být slepá. Jindřich Hrebec taky, Jindřichu taky pošlete, stream@xtv, Vladislav Malý, dobrý večer Xavere, i pozdrav pro pana Buráně, vyřizuju tímto, Věrka, kámoška Věrko, ahoj. Zdravím Xavera i hosta, prosím knížku, děkuji, pana Buráně, mi to, ale máte pravdu, to, co se děje, může potkat každý úspěšného podnikatele,
o tom ještě bude řeč. Martin Slabý, dobrý večer, též bych požádal o jednu knihu a dotaz na pana Xavera. Poslal jsem svoji adresu k doručení pohlednice, bohužel není na e-mail žádná reakce. Možná spadl do spamu. Pane Slabý, nemyslím si, ty pohlednice se posílají postupně, protože musíme taky dohnat všechny streamery, aby tam byli podepsaní, takže v klidu, určitě to přijde. Posílám příspěvek na poštovné, píše Janík Kuželová, pokud se na mě dostane, jasný. Martin Bureš, přeji pěkný večer a děkuji za zajímavého hosta. Velký špatný, 222. Dobrý večer, děkujeme XTV a Xaver Live za výživný rok 23 a pokud zbyde knížka, budu rád. Stačí, pane velký špatný, poslat, udělejte to pro jistotu teď hned na stream zavináč.xtv.cz vaši poštovní adresu. Olga Nejmanová, dobrý večer, pánové, ráda bych knížku a přeji pevné nervy. Daniel L., dobrý večer, pane Buráni, promiňte mi vás, líto ve spravedlnost, v tomto státě dávno nevěřím, slepá dáma soudí jenom podle velikosti konta nebo politické příslušnosti a podle mě nevyhrajete tady, spravedlnost není, knihu už mám. Danieli, děkujeme taky za to, za tento názor. Kdybyste chtěli na cokoliv rychle reagovat, tak můžete, jo? Jiří Skoupí s 2 kilem, krásný večer, Xaver i hostu přeji, knížku již mám, ale rád bych ještě protchána do jeho knihovny různých kaus, který již asi se celoživotně zaobírá. Pane Skoupí, stačí poslat poštovní adresu a už je to, jak se říká, ložený. Jo? To jsem četl všechno, Martin Slabý. Jo. Chcete něco k těm vzkazům, než se... Ne, jsou tam samé pozitivní vzkazy, takže to mě dokonce překvapuje. Jana Kotlovská tady píše, jo, vidím to zoufalství a smutek. Mně je pána tak líto, píše Milada. V obličeji pana Buráně je vidět, to píše Jana, je vidět ještě dnes, co prožíval a prožívá hru, mrazí mi z toho tolik zničených lidí. Asi zoufalství, rozbrečela jsem se z toho, co musí lidi vydržet. Zdá se mi teď všechny problémy nicotné. Pane Buráni, pojďme teď k těm zásadním podrobnostem, z kterých jsem i já a řada lidí nabyla dojmu, navzdory tomu, jak ten příběh celý končí, že k tomu únosu došlo a že to celé, jak je to popsáno, muselo nějakým způsobem být. Já budu skákat, když tak mě vracíte zpátky na koleje. Já vím, že jste se posléze ve spise dostali i do počítače toho pana Novotného. Je to tak? Ano. A my tady máme ukázky z toho spisu, kde je... Zcela zřetelné, nevím, jak by to mohl někdo jinak vysvětlit. Já poprosím Lukáše, jestli by nám postupně ukazoval ty fotografie, které tam máme a my je teď okomentujeme, protože to je jenom střípek. Co měl vlastně ten pan Novotný, který posléze byl odsouzen za zosnování toho únosu z jeho paní, tak co měl v počítači? My prosíme postupně pomaličku dávat ty fotky. Toto je fotka, vidíte to tamhle na té obrazovce, pane Buráni, jo? Tak toto je fotka jako vaší firmy, vašeho sídla, jo? To je fotka, tam za tou žlutou stěnou je můj kancelář. Jo. Jedeme dál. Toto měl takhle vyfocený sídlo vaší firmy v Uherském Hradišti. To jsou záběry z jeho telefonu, které tam měl, které mu našli policisté vlastně při domovní prohlídce, ano. Jedeme. Toto už začíná být zajímavé, protože to je vidět, že to je fotografie pořizovaná nějakým tajným způsobem z auta, pravděpodobně bych to typoval. Ne, to je schodníku. A to je můj dům, kde bydlím. Takže jestli někdo pokoutně jako fotil váš, jedeme dál. Toto je taky váš dům, taky schodníku. Toto je... To je firma v Uherském Brodě, to je staré sídlo, moje budova, kterou jsem potom prodal. Jasně. Někdo fotil auta a tak. Jedeme dál. Toto jsou fotografie, toto jste vy. To jsem já, ještě když jsem byl mladý a krásný. Ano, to tam měl kvůli nějaké identifikaci, toto jste také vy, tady už. Ano. Je ta pravá fotka. To jsou veřejně dostupné
Tohle bylo součástí návodu na pan Novotný tvrdil, že to byly obrázky pro jeho obchodního přítele nebo člověka, který měl ze mě něco vymoct. No, ale teď budou následovat už za chvilku jiné nákresy a tak. A to bylo součástí těchto nákresů. Tak. Tam ty fotky, tady tyhle fotky taky. A toto už je, tady už mají označeno... Ne, to je podle Vrchního soudu v Olomouci logicky a přilehavě vysvětleno, protože tohle je podle nich návod pro obchodního partnera, který měl vymoct nějakou pohledávku. Takhle se to dělá, jo? Takhle to, na to je audiozáznam, tak to vysvětlil soudce Šlapák. To je přece... Lze logicky, protože logicky a přiléhavě to vysvětlili. Uh-huh. Jedeme na další. Tak. To je součástí toho návodu. Já říkám, že to je návod na můj únos. Toto oni měli v počítači? Tohle měli v počítači. To se obnovilo v jeho počítači nebo na jeho flešce. Je to prokazatelně jeho. Novotný se vymluvil, posléze samozřejmě, až si to mohl, nebo obhajoba se vymluvila, že to jsou věci, které on maloval a chystal člověku, který chtěl z mě něco dostat. To je jako... Já si myslím, že tady nemůže nikdo pochybovat o tom. Tak si puste záznam z Vrchního soudu. No jasně. Jedeme dál, jestli tam ještě něco máme. To bylo vše. Ještě se k tomu potom vrátíme, už tady píše. Zajímavé bylo, a vám ještě o to skočím, že součástí toho návodu na můj únos, protože podle mě to dostali únosci, aby se na mě nachystali, byly i dvě SMSky předepsané, které skutečně odešly z mého telefonu toho 7. října večer. Psali je únosci. Zkomplikovalo se to tím, že ti únosci nevěděli, že já mám Novotného v telefonu zablokovaného. To znamená, že to, co Novotný chtěl, aby se mu poslalo a napsal si to do počítače o měsíc dřív, tak mu do telefonu odešlo. A on mě zpátky na můj telefon poslal SMSku, abych dojel, která mi tam nikdy nedorazila. Tomu se samozřejmě páni soudci z Olomouce nevěnovali, protože nebyl důvod, že? Za chvíli zpátky do chatu, ale teď nám řekněte, co je podle vás tím nejbrutálnějším důkazem proti tomu panu Novotnému, on má několik mnoho titulů, že? Doktor, profesor, on má hrozně toho moc. Ano, on studoval krátce. Ale budeme říkat pan Novotný. A těm únoscům, protože ten rozsudek je docela obsáhlý, když si to člověk čte, co všechno tam je, tak se to asi nedá zpochybnit, přestože to potom další instance zpochybnila. Kromě toho, připravovali tímto způsobem, kromě nějakých fotek, řekněte, co je podle vás tím nejdůležitější? Dopis. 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 Tak to musíte ale vysvětlit. To bylo jednoduché. On tvrdil na začátku, že se mu poslal dopis v nějaké datum, doporučeně z Uherskobrodské pošty, teda z města, kam já jsem neměl důvod zajíždět, protože jsem měl firmu v Uherském Hradišti. Ve finále jsem měl dole svážení pošty, to znamená, že neměl jsem důvod vůbec chodit na poštu. Na to, že jezdí do Uherského Brodu na poštu, abych mu něco posílal. Dopis, kde byla adresa odesílatele Pavel Buráň, Pašovice 7, přestože už jsem měl půl roku v občance trvalé bydliště Prakšice 321. Dopis, ve kterém jsem ho měl vyzývat k tomu, omluvit se mu za to, že jsem se k němu nechoval pěkně a vyzvat ho k tomu, aby připravil ty dokumenty, které potom toho 7. října jsem byl nucen podepsat. To znamená, přišel jemu dopis, který vy jste nikdy neodeslal. Říkám to dobře? Přišel jemu dopis, který já jsem samozřejmě nikdy nenapsal a neodeslal. To jsem tvrdil hnedka od začátku. Ve finále všechny ty věci, které jsem tvrdil hnedka od začátku, jsou kontinuitní až dotud. Já jsem nikdy nezměnil ty mé argumenty. Ale nebojte se říct všechno, jak to bylo s dopisem a s výletem do Chorvatska. To je totiž strašně důležitý. No tak výlet do Chorvatska, ano, tak pan Novotný se bránil
tím způsobem, že on přece nemohl odeslat ten dopis té Uhersko-Brodské pošty. Ono mohl poslat dokoliv, ten jste mohl klidně poslat vy, protože to byla ta pošta, co dojdete s vypsanou doručenkou, dáte kvínku, oni to pošlou, že v tu dobu nebyly datové schránky. Takže bránil se chabě, ale bránil se tím způsobem, že byl v tu dobu, kdy se to odesílalo v Chorvatsku. Nebyla to pravda, protože policie prokázala, že v tu dobu, kdy měl být v tom Chorvatsku, tak jeho a jeho paní telefony byly v Čechách. Čemuž on zase ještě argumentoval. Což je dneska jednoduchý zjistit, kde se ty telefony pohybovaly. No tak on se bránil tak, že ty telefony v Čechách byly, ale že má chorvatské čísla, s kterýma do toho Chorvatska jel. Což si teoreticky dokážu představit, ale už potom, když se ho ptali, jak je možné, že ty telefony cestovaly po Čechách, že byly v pohybu v tu dobu, kdy byl v Chorvatsku, tak na to už nedokázal odpovědět a neodpovídal. Počkejte, toto je věc podle mě strašně důležitá. Neboli vám přišel, jemu přišel dopis, který jste jako měl psát vy. Vy jste takový dopis nepsal. On na základě toho připravil ty dokumenty. Na základě, jasný. Který posléze, jasný. A tvrdil, že on ten dopis poslat nemohl, protože byl v Chorvatsku. Ano. Nicméně policie prokázala, že mobil jeho a jeho manželky v Chorvatsku nebyl. Ano. Byl v Čechách. On tvrdil, že on si telefon nebere ani jeho manželka, protože má chorvatský telefon. To byl argument. Jenže policie zjistila, že teda byť ty jejich telefony takzvaně zůstaly v Čechách, tak neležely na jednom místě, ale pohybovaly se různě. Ano. A to mě ukažte jednoho soudce, který by tomuto věřil. Tak on tomu pan soudce Koudela nevěřil. No dobře, tak to byl ten nalezací soud. To byl nalezací soud. A odvolací soud tomu věřil. Odvolací soud neprováděl žádné důkazy. Odvolací soud řešil pouze argumenty obhajoby a na téměř všechny přitakal, přisvědčil, přivodil. A řekl tam ještě tu větu, která mě teda dodnes zní v hlavě, když jsem to četl v nějakém tom přepisu, že dokazování není bezbřehé. Ano, ale to předbíháme. To je jako... Já se ještě vrátím k tomu dopisu. Ten největší důkaz, já jsem vždycky mezi řečí těm policistům, když se to vyšetřovalo, nebo když probíhalo to vyšetřování, tak já jsem nechodil do spisu. Žádali mě o to ti policisté, že to není taktické a že to bude použito proti mně. Takže já jsem to neřešil, nechodil jsem do toho spisu a vždycky jsem jim ty věci se snažil nějakým způsobem objasnit, včetně toho dopisu. A já jsem jim tvrdil, že ten dopis jsem já samozřejmě nepsal, neposlal, že jsem na tu poštu neměl důvod zajíždět a hlavně, že v tom dopisu jsou slovní obraty, které používá Novotný. Což se posléze, já teď nevím kdo a kdy, nechal zpracovat znalecký posudek u paní nějaké renomované znalkyně, která byla i u soudu a prohlásila, že je na 100% jistá tím, že ten dopis napsal sám Novotný, protože tam jsou obraty, gramatické chyby a tak dál, které používá jenom on. Navíc s tím dopisem se teda ta situace zkomplikovala, takže u toho prvního rozsudku pan soudce Koudela, dopis, pan Novotný si všechno pečlivě archivoval. A on si na ten dopis připravil složku, kterou nazval dopis odbourání ještě před tím únosem. Nebo v ten den, kdy se ten dopis, nebo v podobné datum, kdy se ten dopis posílal z té Uhersko-Brodské pošty. Ale složku v počítači. Ano, jenom složku v počítači. Bohužel soudce Koudela to trošku domotal, protože on se o ten dopis v tom prvním rozsudku opřel jako o nejdůležitější důkaz. On to nazval úhlavním kamenem nebo nějak podobně. A s tím, že ten dopis byl naskenován v tom jeho počítači dřív než mu byl doručen. Což samozřejmě byla chyba, obhajoba toho řádně využila, protože Novotný si napřed udělal složku, poté, co mě unesl, tak si ten dopis nechal podepsat, poté ho naskenoval na druhý den a od té složky uložil.
Tak toto je příběh s dopisem. A vy jste se ptal na tu druhou věc? No, já jsem se ptal hlavně ještě na to, co je teď ještě dalším, protože ještě jsme vůbec nezavadili třeba o odposlechy. To je kapitola sama o sobě, tam se no, přiznává... Tak to pojďme říct, to je jako, že to je kapitola. No tak jasně, tak ovlivňoval státní zástupce, soudce, policisty, zkoušel prostě vše možné věci. Já přiznal se tam k tomu činu, že... Buďte konkrétní. Teď je tady čas a prostor ty věci jako otevřeně pojmenovat. Celou dobu tam vyprávěli o tom, že je potřeba, aby ta kauza skončila v Olomouci. Protože tam to všechno zařídí, zametou, vyřeší, vysvětlí. Celou dobu se tam řešilo to, že je potřeba, aby mě někdo trestně stíhal. Což se stalo, že přesně podle toho návodu a podle těch přání, které oni tam měli, tak přesně podle toho, já jsem dneska trestně stíhaná osoba, už druhý rok. Což zaznělo v těch odposleších už tenkrát. Ano. A to jsou odposlechy, které vlastně nejsou nějak tajné, protože je to všechno součástí ano. toho dokazování. Ano. V těch odposleších zaznívají jaké věty například, které, aspoň co si vzpomenete. Podle mě to je hrozně důležitý. Od vulgárnosti, kdo s kým spí, policista, státní zástupkyně a tak dál, až po jména vysokých policejních důstojníků, Vaněk, Šabršula, kde jezdili na rady. Já ty jména si ani pořádně nepamatuji, ale jisté je to, že když to vyšetřování skončilo, oni hrozně tlačili na pilu, aby ten vyšetřovací tým, co to vyšetřoval, aby skončil. Protože oni cítili, že se to chýlí k odsouzení. Ano, ano. Ano, protože těch důkazů tam bylo dost, ta kauza je jasná, tam se nehledá arbitr, který by řekl ano nebo ne, nebo spíš ano nebo spíš ne. Ona je důkazně velmi silná, důkazy tam v tom spisu na to jsou, soudce nalézací zlínský, krajský to dvakrát odsoudil, až na potřetí to zprostil. A k tomu se dostaneme, dobře. K tomu zproštění a taky k tomu, co bylo dál. Ale ještě než se vrátíme, pane Buráni, do četu, jak vlastně, pojďme to říct, jak rozhodl ten krajský soud? Víte zhruba, jakým způsobem, vzpomenete si, kdokolik uznal, koho všeho uznal vinným? Krajský soud rozhodil UNESCO po 5 letech, já ty čísla nemám v hlavě. K odnětí svobody 5 let? A pan Novotný dostal 8 let a paní Novotná 7 nebo nějaké podobné číslo. Mm-hmm. S tím, že se odvolali, vrátil to vrchní soud v Olomouci s tím, že žádný úhlavní kámen nebo hlavní kámen, že ten dopis prostě neměl naskenován v tom počítači dřív, než mu došel. Dobře, ale nešlo jenom o dopis, tak těch důkazů tam bylo ještě několik. To byla jedna z věcí, která si měla vysvětlit. Ano. V tom vrácení. Tak vydržte, k tomu se dostaneme. Ať nezapomeneme na chat. Přátelé, stačí, když pošlete poštovné a balné a knížku Zločiny bez zbraní, kde je v této knížce zakázaná soudem, jak vidíte, tady přetištěno příběh i pana Buráně, tak dostanete ji zdarma. Jo. A máme jich na dnešní vysílání docela, ne hodně, ale ještě prostě nějaké jsou. Monty píše, zdravím, také bych požádal o knihu, jestli by to bylo možno s podpisem a děkuji za super stream. Tak pane Buráni, vy budete muset nakonec jako Karel Gott podepisovat knížky. Budu podepisovat tak, jak se normálně podepisuje. No, já bych o některých věcech ani nežertoval, jo. Ale jako někteří to chtějí podepsat a já si říkám, proč ne? Taxikářka Jana, kauza je jak z 90. let, díky bohu je pan Buráň v pořádku. Podepisujte, já ty podepsané budu dávat do speciální hromádky a já doporučuji jako starý harcovník ji podepisovat, víte kam? Tady na to místo, kterému se říká patitul. Sem je dobré to podepisovat. Co jsem ještě nedělal, takže to bude premiéra. No, tak tady, kdo tady projde, žádnou pistol u hlavy nemáte,
Tak jsem se podepsal. Super, tak já je budu dávat ty podepsaný, kdo je bude chtít s podpisem, tak... No, možná je lepší ta fixka, to je pravda. Tak Monty, my ti podepíšeme ještě jednu fixku. Anna Jánská, děkuji za knížku, jedničku už mám. Budeme podepisovat jenom tomu, kdo si řekne. Dobrý večer, také bych prosil jednu knihu, moc díky, Jakub Mokříš. Martin Slabý, jak byste z pozice oznamovatele a poškozeného hodnotil práci policie, státního zastupitelství a soudu? Otázka jak žiletka, pane Buráni. Tak dávejte někam bokem ty podepsaný a teď odpovídejte. Policie. V mém případě policie, já jsem samozřejmě, protože to byl rok 2014. Kouření mám povolenou od pana Buráni. V tu dobu já jsem vylečený kuřák a rozumím to oni. Já vám posloužím z plnárla, co budete chtít. Jestli potřebujete profesionálního kuřáka vedle sebe, tak klidně. Tak jedem. Říkalo se lecos o práci policie. Já jsem se do toho nikdy nemotal. Já jsem nikdy se prostě... Já jsem se bál takových těch velkých lidí. Veronice. Veronika chce věnování. No? Veronice. Veronice. Vidíte, já už trošku to mám nafrčený jinak. Já žvaním, i když podepisuju. Kam mi dáváte ty podepsaný? Tady. Nikdy jste se do toho nemotal, říkáte? No prostě neměl jsem známé. Já jsem nechodil na policii, nepodával jsem trestní oznámení, přestože jsem už tu dobu byl velký podnikatel. Podnikal jsem dokonce v hazardu, což je taky oblíbené téma, který mě leckdo rád otlučil o hlavu. Měl jsem stovky zaměstnanců, 100 milionové obraty, ale vždycky jsem fungoval normálně. Nevím, co bych tomu řekl. No, on ještě se ptá, jak hodnotíte práci státního zastupitelství a soudu, jestli k tomu chcete něco, nebo takhle stačí. Policie se toho tehdy chopila a nemůžu říct půl slova na ty lidi, co to vyšetřovali. Vyšetřoval to vyšetřovatel, který se jmenoval Zapletal, ten člověk přede mnou řešil kauzu Březinu. Zajímavé na tom je to, že potom u soudu, když byl na svědeckou výpověď, když se o soudce ptal, tak tam prohlásil něco ve stylu, že... To zatím stačí a teď vyprávějte. Že za celou svou kariéru nezažil, nebo že to bylo poprvé, a odešel od policie po, já nevím, 20 leté kariéře nebo 30 leté, že to bylo poprvé, co měl obavu o svou rodinu. Že ty tlaky na něj a na ten tým, který to vyšetřoval, byly obrovské, ale podrželi je jejich šéfové. Jo, jaké tam jsou vazby, vztahy, kdo, co, komu, proč. Já vím, že ten spis byl Imre Vere na vrchním státním zastupitelství v Olomouci, je pořád to někdo šetřil, ta kauza byla, ona byla jasná, ale byla pod velkým dohledem, protože Novotní se to snažili prostě zvrátit. Mm-hmm. Ve finále to je o těch odposlechích, že? Protože tam se o tom baví, že je potřeba Buráně nějakým způsobem kriminalizovat. Je potřeba tu věc dostat do Olomouce, protože tam se to všechno vyřeší. Mm-hmm. Marie Málková píše, to mě opravdu děsí. Marie, popravdě mi taky. Monty píše, to je svinstvo. Luděk Petrov s Dvoukilem. Dobrý večer, poprosím o knihu pro svého kamaráda Romana. Tak s věnováním Romanovi, pane Buráni, je možné podepsat. Děkuji vám oběma předem. Přeji vám oběma hlavně zdraví pohody. Zdraví vás Luděk Petrov z Velké Býteše. Pane Buráni, držím vám upřímně palce. Tak ať nezapomenem, napište Romanovi. Romanovi napíšem. Já poděkuju Petrovi Komínkovi tady. Musí být silná osobnost, píše Věrka. Je to jak ze špatného filmu. Přesně. Pro pána je to pořád hodně citlivé, je to vidět, šeklí, dobře. Tak, teď tady teda první sporná situace, pane Buráni. Tady píše, napsal jste Romanovi, jo? Yeah. No, tak dobrý. Jirka posílá 30 kanadských dolarů, zdravím z Vancouveru, příspěvek na poštovné na knihu. No snad... Takže jedna půjde do Vancouveru, já doufám, že to
že to na to poštovné vyjde, ale nějak to uděláme. Eva Holubová, dobrý den, prosím o zaslání knížky, děkuji. Paní Evo, děkujeme. Babička Mary, přeji hodně zdraví a krásný večer, prosím o knihu. To je tam od nás Tišnovská, paní Daniel L. To nám skočilo, nevadí. Jsem Trdlo, ač již knihu mám, jak jsem již psal, tak požádám tedy ještě o jednu, ale teď s podpisem, pokud můžu poprosit vás obou, děkuji. Paní Andreje jsem již adresu poslal, tak skvěle. Jindřich Kubík, úplně chápu a dokáže si představit, co pán prožil. Za co dali, ptá se Johana z parku, na pana Buráně, za co dali trestní oznámení. Tak, jsme u další kapitoly a potom půjdeme k vyšší instanci. Ať jste vidět, počkejte, já to... Měl jsem, pan Novotný mě udal, udal mě asi několikrát, v této věci mě udal čtyřikrát, třikrát se to odložilo. Ku podivu po čtvrté se to chytlo na NCOZ v Olomouci, kde se toho chopili a začali to vyšetřovat. Měl jsem krátit v letech 9, 10 a 11 daně. Odvody z hazardních her, které se měly posílat různým, podle vašeho volného výběru. Dušanovi. Já vás musím kontrolovat. To vidím. Mě radši jo. Já nedokážu mluvit a... Tak napište v klidu, Dušanov, nikam nespěcháme. Tak ještě tady, ať nezapomeneme, Věrce. Věrka taky prosí o podpis. Věrce nebo Věrušce? Klidně Věrušce, to je naše... Věruška je dobrá. To je kamočka naše, Spray 8. Věrušce. Měl jste krátit daň. Nicméně... No, měl jsem krátit daň. Celé to vyšetřování, já si jsem jistý, že oni mě měli odposlouchávat 2 roky a tak dál, že jsem nic nekrátil. Celé to mělo být o tom... Byla to pomsta mě, byla to pomsta panu Juříčkovi a těm lidem kolem mě, kteří měli ublížit panu Novotnému minimálně v jeho očích. Pozbírali nás, oni si pro nás vlastně přijeli, nebo pro mě, pro Juříčku si přijeli. O půl šesté ráno se zásahovou jednotkou. Juříčka, musíme říkat, kdo je kdo. Juříčka je člověk, manažer, moje pravá ruka, když dneska mám těch pravých rukou víc, který prostě si to za to, že se mnou fungoval, slízl taky. Mm-hmm. A celé to bylo vlastně na udání toho Novotného a na základě svědectví nějakého pana Klanici, který přitakal na to, že to tak bylo a že nám oběma nosil plné igelitky peněz tady z těch odvodů zpátky. Nicméně, pojďme říct to podstatné, tady napište Vladislavovi. Vidíte, jak to manažeruju? Tady celý. Plně v klidu to podepíšete. Vy jste říkal, já jsem teda tuto větev té vaší kauzy už moc nesledoval, ale vy jste říkal, že to už bylo před 2 lety. Já to musím, za chvilku vás nebude vidět, víte. A od té doby, takže vás obvinili, od té doby se nic nedělo. Do dnešního dne. Přesně. Nebo dělo. Oni nás obvinili, oni nás 2 dny drželi ve vazbě nebo v tom CPZ. Byla to taková ta klasika, že já jsem se nemohl ani osprchovat, kolega mohl chodit kouřit. Přesvědčovali nás, aby jsme se přiznali, když se přiznáme, tak budeme na Vánoce doma a tak dál. Potom jsme jeli k vazebnímu zasedání a ty termíny, tam se to tak jmenuje, kde se vlastně zjistilo, že z toho, z čeho nás viní, oni nás vinili z toho, že v roce 9, 10 a 11 nám nosili peníze v igelitkách mě a panu Juříčkovi. Ale vlastně až u toho vazebního zasedání se ten pan Juříčka bránil tím, že
Já jsem si to neuvědomoval, že? Protože těch věcí je, jsem měl v hlavě spoustu. Hlavně jsem nechápal, co jde. On se bránil tím, že tam v tom roce 9 a 10 nebyl. On do té firmy nastoupil až na konci roku 10. Mm-hmm. Takže těžko mohlo od někoho přebírat nějaké igelitky plné peněz. A už vůbec nemohl se mnou organizovat zločin ve Zlíně, že? Tak jak to tvrdí NCOZ. Takže ho z toho pustili, dneska z té věci obviněn není. Zaplať pambu. Ono ve finále zmínil názor i pan Klanica, ale k tomu se asi dostaneme později. Za chvilku, jasně. Na každý pád to mé trestní stíhání pořád trvá a páni policisté z olomoucké NCOZ by se mohli strhnout, aby někde něco našli. Po mně zatím nechtěli nic vysvětlit, nic doložit. Já jsem pouze 2 roky trestně stíhán. A tak napište pro JS. JS? Pro JS. A podívejte se, jakou má adresu JS. Přečtete, nebudem to říkat nahlas. Z jaké obce? To je kousek od nás. No já jsem si to, proč jsem se tady googloval. Kde to mrzí je? Mě, že se tam nedostanu mezi lidi. Ale Pašovice jsem měl rád, protože já jsem tam dlouho... Já jsem říkal, že jste to neříkal do mě. Jo, pardon. Ale tak... Dlouho jsem tam... Neprovařili jsme, kdo to je, to do Pašovic, tak už jsme to řekli. Jase. Jase, děkujeme. Dušan Rol píše, prosím o knihu a přeji vám všem krásné Vánoce. Podpisem zařízeno. Jsem to řekl, Pašovice jsou perfektní, protože to je taková dělnická dědina, tam jsou hodně lidi. Takhle, jasný. Jase, prosí podpis, to už jsme splnili, adresu máme, Vladislavovi jsme splnili. Tady píše Jindřich Kubík, prožil jsem si něco podobného, i když ne takových rozměrů, ale podařilo se mi to včas zastavit. Vidíte, jak to může sáhnout? Já tomu nešel naproti. Také prosím podpis Jarovi, napište. Jara píše, děkuji a přeji příjemný večer oběma. Olga Nejmanová, ještě jednou dobrý večer, jestli mohu poprosit taky o podpis. Tak tam napište o lince, když máte pro ty ženy ty zdrobněliny. Ne, já myslím, že pro to slabší pohlavy. No jasný. Tak. Marek, dobrý den, prosil bych podepsat knihu a přeji hezký večer. A já už jsem na konci, pane Burání, s knihama, teda podotýkám. Klidně můžeme tedy zase rovnat tady ke mně. No podepisujem, v případě to uděláme večer. No je, tak to pěkně, každý má tady to s přímým Markovi? Přenosem. Markovi. Markovi. Dvoukilem. Tak, dobrý člověk píše, prosím, o knihu s věnováním Lída. Tak napište Lídě. Máme ještě knížky? Ty to nejsou podepsané. Už nemám. Možná poprosím Lukáši, jestli najdeš tam někde knížka, k nám ještě přinesu. Lidušce. Lidušce. Tak, počkejte, ještě dojdeme, teda tady ty věci budeme povídat dále, jo. Janě, napište, Jana Kotlovská chce. No, pane X, vy nepodepisujete, já, přátelé, já jsem teď napodepisovaný z těch pohlednic, rovnou napište věnování Michailu H. Podívejte, jak nám to krásně jde, Lidku už máme. Mně se totiž líbí, když se někdo jmenuje, když se dívka nebo paní jmenuje Lída, když se jí říká Lidka. Hezky, ne, Lidka? Lepší než Liduška, Lidka. Každé jmenuje. Jo, no tak je. Teďka píšeme Lidušné, Michailu H. Michailovi, musíte napsat mi Michailu. Ještě napište Jiřince. Jiřinka píše, z vašeho příběhu mě mrazí. Tak, dobrý člověk, je to tady už, v pohodě, už máte i věnování. Lidko, to jste vy. Za kolik je jedna kniha? Dnes jenom za poštovné a balné, Robe, jinak je to, jinak ani nevím, za kolik se prodává. Jana Kotlovská, tak ještě napište Janě. Paní Kotlovská je taky naše kámoška, už se za náma
tady zastavila paní Janou, zdravím vás. Tak Vlastimil Pešek. Dobrý večer, poprosil bych o knihu s podpisem Vlastovi, panu Boráňovi přeji, aby už měl konečně klidný život bez stresu. No, bojím se, pane Boráni, že to ještě... Jo, výborně. Výborně. Tak já si vezmu. Díky. Tak podívejte se, já jsem zase vybavený, pane Boráni, tady. Vlastimilovi jste napsal? Vlastimilovi jste psal už? Vlastimilovi? Vlastíkovi napíšem, ne? A on vám přeje klidný život bez stresu. A teď ještě uděláme Petra Grosse, za chvíli se vrhneme na další, posílám na knihu. Snad pokry poštovné, mohu-li knihu s podpisem, ten pan Novotný měl tak dlouhé prsty, nebo se v tom někdo z justice lomeno policie od začátku v tom s ním jel, nebo jak dosáhl toho tlaku na vyšetřování. Tak to hned odpovíme a půjdeme potom, jak to dopadlo u té vyšší instance a proč. Takže dejte ještě Vlastíkovi a Petrovi, to půjde do Dánska, posílá 200 dánských korun. Takže už jedna půjde do Vancouveru, jedna půjde do Dánska. A přátelé, na nikoho z vás nezapomeneme, budeme se tady tomu věnovat, podepíšeme, ale teď udělejte poslední podpis a jdeme dál. Cigaret máme dost, tak můžeme vyprávět. Teď pojďme odpovědět panu Grossovi. Já to přečtu ještě jednou. Ten pan Novotný měl tak dlouhé prsty, nebo s ním v tom někdo z justice lomeno policie od začátku jel, nebo jak dosáhl toho tlaku na vyšetřování? No, zastání má v Olomouci. Tak jak to v těch odposleších, jak na vrchním státním zastupitelství, tak na vrchním soudě v Olomouci, tak vlastně na té NCOZ. Nevím proč, to, že, nebo já to řeknu jinak. Když to vyšetřování skončilo a když to šlo k tomu zlínskému soudu a ten nalézací krajský soud, tak mě ti policisté říkali, že to tímto nekončí, že ten soud má za povinnost nebo měl by a že to udělá otevřít vyšetřování tady toho ovlivňování těch vysokých státních úředníků, policistů, státních zástupců a tak dále. To se nikdy nestalo. To prostě prošlo. Já si pana Koudelí, ono se o něm taky mluví lecos, ale já si to člověka vážím, protože on... Soudce krajského soudu. On nemluvil o mě pěkně, štvalo mě to, protože on mě mluvil jako o hazardníkovi, on to podával stylem, jakože je normální, že v tomhle biznisu se tyhle věci řeší takovým způsobem. Není to pravda. Podnikal jsem normálně, my jsme provozovali výherní automaty, my jsme vyráběli výherní automaty a vyráběli jsme do těch automatů software. Zaměstnával jsem spoustu lidí, platil jsem obrovské daně. Já dneska jedu druhou miliardu, kterou jsem tady tomu státu na daních zaplatil. Hrozně si to zjednodušil. Pan soudce hnal to. Bylo to ku škodě té věci samotné. Na stranu druhou. On byl snad jediný člověk, to ani ten státní zástupce tomu nevěnoval tolik času. Pan Tomášek, i když taky stěžovat si na něj, ale nešel prostě do hloubky. To státní zastupitelství si nezadalo jediný znalecký posudek. Prostě šli po povrchu, oba dva byli přesvědčeni o tom, že ta věc se stala, že je prostě k odsouzení, odsoudili. Je velká škoda, že se neřešili ty detaily a že si nenechali některé věci vysvětlit. Víc složka na dopis od Buráně. Pojďme na další dotaz, který s tím souvisí. Pane Boráni, co se stalo, že v úvozovkách přítel a společník Novotný vás najednou začal vydírat? To nechápu u letitého partnera. Co to bylo z ničeho nic, nebo se k tomu dlouho schylovalo? Přítel Novotný v 50 letech byl Jarda, v 55 byl 6x titulovaný Jarda, který si čichl k velkým penězům.
chtěl jachtu, oženil se, vzal si svou profesorku, která mu k těm titulům dopomohla. Oženil se, chtěl jachtu, chtěl druhou jachtu, chtěl prostě žít, chtěl peníze. Když ty peníze on samozřejmě ode mě dostal, tak chtěl zpátky do firmy, tak je měl vracet, to se mu nechtělo. Asi proto. A přítel je přítel. Nevím, jestli to byl přítel. Jasně. Pojďme teď říct... Navíc ještě teda jednu vsuvku. Společník. Společníka si představujete, když má někdo společníka, tak to je člověk, s kterým jedete všechno. S kterým jedete prostě v dobrém, ve zlém, podnikáte, nedíváte se doprava, doleva, jste si oporou. Pan Novotný byl koule u nohy, ne opora. S panem Novotným nás spojila dohromady kauce 2 milionová, kde si na začátku, protože na ní neměl ani on, ani já. Tak jsme udělali společnou firmu na provozování těch hazardních her. A jeli jsme spolu pouze provozování těch hazardních her, ale ta firma fungovala vždycky v mých prostorech. Já jsem prostě vedle toho měl své firmy, které jsem rozvíjel. S ním jsem rozvíjel pouze to, co se týkalo provozování loterií. Takže nebyl to čistý společník. My jsme skončili to naše vyprávění v okamžiku, kdy je tady rozsudek krajského soudu. Pan Novotný 8 let, jeho paní zhruba 7 let, nebo tak to je jedno, a únosy po 5 letech a dochází k odvolání. Ano. Tak, a povídejte. Odvolali se, proběhl druhý soud, tam se toho pan soudce Koudela chopil už důkladněji, on provedl ty dokazování, které si ten vrchní soud vlastně přál. Našli se tam ty důkazy o tom, jak o tom návodu na trestný čin, to jsou ty dokumenty, které jste ukazoval tady na té obrazovce. Na druhou stranu u tohoto druhého soudu zprostil ty, co mě unesli, ty únosce, protože na jednoho z těch únosců padla, na ně vlastně měli nějaké důkazy, já ani nevím, jak na ně pořádně přišli, ale já jsem je popsal, jak se maluje obličej, úplně na začátku. Identikit, kde jsem se trefil, kde jsem je prostě popsal, z nějakých 60-70%. Potom jsem je bezpečně poznal zhruba po měsíci od toho skutku na fotkách, kdy mě policie se soudcem nebo se soudkyní předložili řadu fotek. Já jsem tam ukázal na tři jména, protože jsem si tím, ne jména, na tři obličeje, protože jsem si ty obličeje vybavil a to byli ti tři, kteří mě vlastně přepadli mezi těma Drslavicema a Prakšicema, tak jsem jim viděl do tváře. Taky jsem popsal, že byli zarostlí a tak dál. A oni je pustili, že? On je zprostil, protože na jednoho z nich padla pachová stopa. Měli na ně vlastně ty mé rekognice, ty poznání. Jednu z těch rekognicí zhodili, protože to údajně nebyl zákonný postup. Já si nemyslím, že to tak je, že se prej neměli ty rekognice z fotek konat. Nechápu proč, já si myslím, že to tak není, že kdyby státní zástupce a soudce chtěli, tak by to prostě ustáli, ale budiš. Na toho jednoho pána padla ta pachová stopa, protože policista, co mu odebíral kontrolní vzorek u těch rekognicí, já jsem to viděl, to vezmou takovou vatu a hodí vám ji do gati. Pinzetou z čisté flašky, potom to tou pinzetou vytáhne, strčí to zpátky do té flašky a zavře, tak u soudu prohlásil, že nebyl proškolen na to, aby mohl odbírat tady ty vzorky. To školení mělo probíhat stylem, že přijel psovod, který si svolal patro, proškolili něco podobného, jak je školení řidičů. Yes. Takže díky tomu z toho byl venku a u druhého z těch loupežníků tam byla taky nějaká malichernost, kdy ukazoval nějaké jizvičky v obličeji nebo něco podobného. Mě se ptali na to, jestli bylo světlo nebo nebylo. Já jsem řekl, že bylo, že jsem ho viděl dobře. Potom jsem nebyl připuštěn ke slovu. On ukázal ty jizvičky, že jsem je neřekl, že je má.
No, ale těžko o něm říct, že měl zvíčky, když byl zarostený, že? Ještě než se dostaneme k tomu, jak to u té další instance dopadlo, tak vy jste tady naznačil potom... Důležité je, že vám skáču do řeči, že pustili ty dva únosce. Mm-hmm. Do rozsudku pana soudce napsal, že bohužel, že je musí to in dubio pre, nebo jak je ten termín? In dubio pre, no. S tím, že zlínský soud je přesvědčen o tom, že se toho únosu zúčastnili a že ho provedli. Ale protože těch důkazů je málo, tak mu nezbývá nic jiného, než prostě tady s tímto pustit. Novotní dostali o rok míň každý, myslím, že z 8 na 7 a paní Novotná 5 nebo ze 7 6 nebo z 6 5 něco takového a odsoudili je. Už v tu dobu jela kauza ovlivňování zlínského soudu 10 miliony korun policejních, kdy se snažila zase NCOZ na základě udání Novotného sledovali soudce Koudelu a jeho senát, protože tam byli nějací tři lidi, kteří měli Novotnému tvrdit, že dokážou ovlivnit zlínský soud a dosáhnout jeho zproštění. No a těch, pokud vím, to už s tím nesouvisí, ale těch 10 milionů zmizelo. 10 milionů zmizelo, ano, 10 milionů se ztratilo. Policejních 10 milionů. Policejních 10 milionů korun a po celou dobu se pan Jemelík a pan Novotný je to snažil vykládat takovým způsobem, že to jsem já, kdo se snaží ovlivňovat a kdo v tom má prsty a tak dál. Musím si dělat poznámky jenom, abych se nezapomněl. Což samozřejmě nebyla pravda, protože tak, já jsem o tom nevěděl vůbec nic. Řekněte mi, než se dostaneme k výsledku toho odvolacího, tak řekněte, vy jste vlastně nedokončil tu myšlenku, že bylo prokázané, že ta paní Novotná jela na ty slovenské hranice. Ano. S největší pravděpodobností vyplatit únosce. Tak jste to naznačil. Tak to vysvětlovali policisté. Dobře, já si to myslím tak. Ale jak to vysvětlovala ona? Tak kdyby mě někdo sledoval... Počkejte. Já to chci, aby to tady zaznělo. Kdyby někdo sledoval můj telefon a zjistil, že jsem dnes odpoledne jel do Příbrami, a potom zpátky, byl bych zamotaný v něčem takovým a musel to nějak vysvětlovat, tak já bych věděl, proč jsem měl do Příbramy. Tak jak to vysvětlila paní Novotná, že jela na slovenské hranice? No a nevysvětlovala nic. Oni mlčeli. Oni ani u soudu nevypovídali. Takže jí se na to ani nikdo nezeptal? Ptali se, ona to později vysvětlovala takovým způsobem. Ne, nevysvětlila to. Ona tvrdila, že já jsem jí obtěžoval, že mě dovezla domů před okna, kde byla ta má tehdy těhotná přítelkyně a já, že jsem jí tam měl obtěžovat a chtít znásilnit, dali návrhy a něco a tak dále a tak dále. Což samozřejmě nebylo možné už z podstaty věcí a těch důvodů, proč to tak není, je řada. Podali na to trestní oznámení, ti to odložili na obecní úřad to zastavil taky. Mm-hmm. Jako křivé obvinění. Teď ještě tady mám jednu poznámku a to je... A paní Novotná vysvětlovala tu cestu na Slovensko takovým způsobem, že byla natolik rozrušená, že prostě potřebovala... Ne, to vysvětlovala její dcera. Že byla paní Novotná natolik rozrušená, že museli jet někam se provětrat. A z čeho byla rozrušená, když podle nich nic neudělali? Protože jsem ji obtěžoval. Jo, takhle. Tak byla rozrušená a náhodou přejeli slovenské hranice, je to možné. Uh-huh. Ti únosci byli ze Slovenska. A tomu to taky se věří? Tomu se nikdo nevěnuje. To jak kdyby nebylo. Jak nevěnuje? Pane Buráň, to jsou takový Vrchní soud v Olomouci, po tom druhém rozsudku, následovalo mé zatčení a mé obvinění, což bylo pro mou důvěryhodnost taky podstatný argument. Pro ně se nevěnuje důkazům, které jsou proti Novotným. Nikdy neprovedli žádný důkaz. Vrchní soud v Olomouci, reprezentovaný senátem pana Šlapáka, vzal pouze do úvahy argumenty obhajoby, která může lhát, proto aby svého klienta zachránila. Těch, nevím, 10 argumentů rozvedli a na základě toho postavili argumentaci s tím, že lze přivodit, přisvědčit,
dotak přitakat, že nevím, tvrdili tam třeba to, že jsem já špatná osoba, protože jsem podal na pana směšného v nějaké kauze trestní oznámení. Je to v rozsudku, není to pravda. Nikdy jsem nepodal trestní oznámení na pana směšného. Vyšší instance soudní, ten výrok její zněl, že se skutek nestal. Ne. Vyšší instance napsala panu Koudelovi, po té, co se provedl zátah na Zlínském soudě, po té, co se zjistilo, že jeden z těch přísedících měl vynášet informace, vysvětlilo se, že soudce Koudela žádný úplatek nebral a nevzal. Takže po tomhle všem se rozhodlo v září roku 2021 na Vrchním soudě, zhruba po dvou letech od toho posledního rozsudku, to leželo na Vrchním soudě v Olomouci. Zhruba od té doby, kdy mě začali vyšetřovat. V srpnu rozhodli, nikdo nevěděl, jakým způsobem, pouze se z nějaké té justiční databáze zjistilo, že Vrchní soud na veřejném zasedání. 7. prosince si pro nás přišli a obvinili nás. Zhruba do týdne, já ty data nemám přesně v hlavě, my jsme měli být ve vazbě, naštěstí jsme nebyli, ale zhruba do týdne se spustila mediální kampaň, Český rozhlas, kde byly plné jména, prostě únik z policejního spisu, náhodou. Zase pár dní poté došel rozsudek z Vrchního soudu, to bylo na Vánoce. Rozsudek, který přikázal krajskému nalézacímu soudu, aby v případě jakékoliv pochybnosti o mé věrohodnosti rozhodli tak, že se ten skutek v neprospěch jako indubio pre, že je málo důkazů a že se zprošťují ti obvinění. No, soudce Koudela svolal. Indubio pro reo, jo? Já si to stejně nezapamatuju, ale dobře. Pochybnosti ve prospěch obviněného. Tak, tak. Soudce Koudela svolal na únor. Nařídil líčení, já nevím, 4. Všichni říkali, že to bude málo, že není možné tu věc prostě projednat během 4 líčení. Já jsem, ve mě rezonovalo to mé obvinění a začení, protože jsem pochopil, nebo začal jsem chápat, že ten Novotný má dlouhé prsty a že prostě to, co je v těch odposleších, tak vlastně zrealizoval do fyzické podoby. Na druhou stranu, já nevím, ti prostě advokáti a ti lidi kolem mě, když si přečetli, já jsem neměl sílu přečíst to obvinění, protože to byla hromada věcí o tom, že firma poslala peníze tam a ten to poslal tam a ten to někde vybral bankomatu. Já jsem to těžko mohl vidět, že někde něco vybírá, že? Bylo proti mně svědecká výpověď pana Klanice a potom se přidal ještě jeden pán, který měl taky problémy se zákonem a byl ve vězení a hrozilo mu stíhání, nebo hrozí honí do dneška, který se přidal a tvrdil také, nechápal jsem, proč to udělal, ale udělal to, že mě měl nosit peníze a tomu Juřičkovi zpátky. No, dokončete, já to jenom shrnu. A oni v této situaci vlastně zavázali ten krajský soud, aby rozhodl, když tam bude jakákoliv pochybnost, aby v pochybnostech osvobodili. No, pan Koudel nařídil ty 4 stání, začali v 10 hodin ráno, vyslechl si ty 3 pány, co měli ovlivňovat ten Zlínský soud, tam ta kauza s těma 10 miliony korun. No a před obědem prohlásil, že soud, ještě tam něco přečetl samozřejmě, to nebylo úplně všechno, a před obědem rozhodl, nebo prohlásil, že soud po obědě vynesl rozsudek. Soud po obědě vynesl rozsudek, nebylo toto indubio preo, ale bylo to, pro reo, ale bylo to, když to řeknu česky, že se skutek nestal. Tak, takže nakonec... Ne v pochybnostech, ale nestal. Takže já to shrnu. Po všech těch peripetích, po jednom odsouzení krajským soudem, po objevení plánu v počítači pana Novotného, po kauze dopis, po kauze slovenské hranice, po řadě odposlechů a tak, nakonec dochází k tomu, že krajský soud je zavázán Vrchním soudem k
k nějakému úkonu a konstatuje, že se prostě navzdory tomu všemu skutek nestal. Ano. Tak. Ještě, když se dostaneme k dalšímu bodu. Důležitá věc. Mhm. Samozřejmě to byl šok pro mě, že když se tady tohle stalo. Nečekal jsem to. Když došlo písemné vyrozumění toho rozsudku, tak v podstatě ten rozsudek toho krajského soudu, ten osvobozující pro pana Novotného, je na 99 stranách o tom, že je vinen. Tam, když ten rozsudek čtete, doporučuji si. Já jsem ho četl. Je na mých stránkách volně k dispozici. pavelburaň.cz, Pavel Buraň dohromady. Tak po 99. stranu je pan Novotný vinen a je tam napsáno, co udělal, jak ovlivňoval a tak dál, že to je hodnost slovenské mafie nebo nějakých východních států, balkánské země a tak dál. Aby na posledních stranách otočil a napsal, protože si vrchní soud přeje, tak nám nezbývá nic jiného, než zprostit, ale krajský zlínský soud toho názoru není a myslí si něco jiného. Tak a jsme v situaci, kdy tedy ten krajský soud ve Zlíně říká, skutek se nestal. My budeme pokračovat dál, ale teď pojďme do chatu. Tak zaprvé Monice. Zdravím pana Buráně, držím vám palce, je mi moc líto, co jste prožil. Přeji vám už klid, poprosím vás o knihu s podpisem pro Moniku. Jo, pane Buráně. Moc děkuji a přeji krásnou adventní neděli, píše Monika. Tak teď po Monice tady byl kdo? Michal Grundl. Dáte knižku. Moc vás, tam ještě máte jednu nepodepsanou, ale to máme pořádek. Moc vás, prosím, moc vás zdravím, pánové, a přeji pěknou neděli. Na seznam přání soudruhu Ježíškovi připisují prosbu o zadosti učinění spravedlnosti v případě Pavla Buráně i o podepsanou knihu. Děkuji vám oběma, držím palce a přeji klidné svátky, píše Michal. No, dobrý, píše Ježíškovi. Děkuji za přání. Karel Luxík, držím palce, krásné Vánoce, mohu poprosit o podpis a věnování pro Andreje. Vyzvednu oboje. Děkuji. Andrejovi? Andreje? Andrej, asi jako Andrej, jako ženě. Andreje. Takže Andreje. Pro Andreju napište asi, ne? Andreje je takový. Diesel Ross Plus. Dobrý večer, zdravím vás oba, pana Buráně Xavera, knihu podepsat, oba stačí, i když mě ji pan Buráň vezme sebou. Víte, kdo je Diesel Ross? Kdo je Diesel Ross? Jo, tak vyzvednu si ji sám, zdraví Pepa Velký Ořechov, tak Diesel Ross to byl nějaký váš kámoš? Diesel Ross je pán, který se ozval zhruba měsíc dozadu. Bydlí ve Velkém Ořechově, což je kousek za Pašovice. Ano, to tady píše Velký Ořechov. Ano. Zuzana Havlásková, Zuzano, posíláme, jasně. Prosím pěkně o věnování na již zakoupenou knihu pro Jinka Župku. Pan Zořechova chtěl váš podpis. Pro pana Zořechova. Už vám to píše málo, ta fixka. No. Zkuste tuhletu. Pro Hinka Župku. On si to přeje takhle. Pro Hinka Župku. I s příjmením. To píše ještě. Hinkovi Župkovi. Píše ještě málo. Tak pro... Lukáš nás možná zachrání tam někde. Počíme tu žlutou. To. Je zlatá, jak žlutou? Jestli chcete nechat... Ne, my tady máme někde... My je máme totiž všechny vypsaný, protože... se tady ve velkém stylu podepisuje. A tato je dobrá. Tak, dobrý večer, pánové, taky prosím o knížku a podpis. Jara PJ. Tak Jarovi bych napsal. Ono to ještě, přátelé, zdaleka nekončí, protože pointu celého příběhu
nebo jednu z point se dozvíte za chvilku. A to bylo pro Jaru, jo? Takže máme teď řízení. Jaru máme. Tady všechno. Já jim to takhle odsrdíčkuju, to je jediné, co můžu udělat. Jaru máme. Libuše Komínková, prosím, pro Michala Komínka, tak no, asi Michala Komínka. Pro Michala Komínka napište. Veronika píše, držím pěsti panu Buráňovi a prosím o knihu s věnováním dědovi Pepovi. Já to znám tady, tenhle ten. Pro dědu? Dědovi Pepovi, takhle to chce, dědovi Pepovi. Dobře. A drží vám pěsti. A za chvilku se dostaneme. A tady, dívejte se, nám Petr Bayerl posílá 2000 korun, pane Buráni, a prosí o knihu i s podpisem. Tak napište Petrovi asi. Dívejte se, jak je velkorysý Petře. Za chvilku, přátelé, vyhlásím konec dnešního dílu Velké vánoční soutěže. Ještě tady položím jeden dotaz panu Buráňovi a potom se dostaneme k pointě. Dobrý večer, píše Happy, přeji panu Buráňovi, ať je silný, hlavně ať všechno dobře dopadne, v jeho prospěch. Moc je mi líto jeho paní, prosím o knihu s podpisem od pana Buráně Xavera. Tak tady jste vy v hlavní roli dneska. Lidi ani nedutají, lidské neštěstí a kulhající spravedlnost, velké téma, píše Jindřich Kubík. Velká pravda, no. Pane X, dobrou noc, v budík zvoní před 16:00, pěkný advent. Tak to chápu, jo, jestli máte budík před 16:00. Řadu článků, které zpochybňují, pane Buráni, některé věci, které tady během toho dnešního večera zazněly, píše člověk jménem Jemelík. A prosím vás, co to je taková Jemelík? Pana Jemelíka jsem poprvé viděl u soudu. Málem jsem u něj zakopl, byl to takový dědeček, hříbeček, byl mě ho líto, nechal jsem mu sedět, objel jsem ho. Později jsem ho registroval, protože Novotní, když jeli k soudu, tak vždycky byli v oblecích, jeli jak na svatbu, když tam dojel tady ten pan Jemelík, tak se tam vítali, oťapkávali se, kouřili před soudem, chovali se jak největší kamarádi. Potom později začal systematicky psát nepravdy, prostě negativně, vůbec ne stranně. Prostě je to jediný člověk, který toho pana Novotného nebo ten příběh staví do negativního světla a mě vybarvuje ve zlých barvách. Navíc, jak jsem později zjistil, tak on obíhá poslaneckou sněmovnu a samozřejmě tady ten příběh se snaží zpochybňovat i vůči těm politikům a tak dále. Jinak jsem o něm vůbec nic nevěděl. Ani jsem na to nereagoval. Já jsem se vlastně začal bránit tady tomu, nebo těm atakům až po tom mém zatčení, protože tam jsem pochopil, že je zlé, že ten Novotný má sílu na to hrát tady tímhle způsobem. Já jsem do té doby byl přesvědčený o tom, že přece není možné, aby v Čechách se něco podobného mohlo stát. No a co to je teda za existenci? Zase, to je informace týden stará, kdy mě ho spojil pan Peričevič ze spolku s Šalamounu, s panem Šabršulou, což měl být člen taky spolku Šalamoun. Toho Jemelíka. Toho Jemelíka, s tím, že ti páni byli z toho spolku vyloučeni, protože nebo vyloučeni minimálně pan Jemelík, pan Šabršula, nevím, byl z toho spolku vyloučen, protože tam snad měla být nějaká spronevěra v penězích, měl psát nestranné věci, nejenom o mé kauze, že prostě psal za peníze. Takže ne nestranné, ale spíš stranné věci. No, já to řeknu, no, nic dobrého v tom pánovi není. Já jsem ty jeho ataky na mou osobu, on se opřel do mé ženy, nebo popřál mi upřímnou soustrast. A do mě samozřejmě věla zlost a já jsem na to odpověděl otevřeným dopisem a zveřejnil jsem to. On na to reagoval.
už se neopíral do mé ženy, on tam pouze popsal něco, jakože zase to nějak otáčel. On je bývalý spolupracovník, jak psal, STB, nebyl uniformovaný nebo nebyl příslušník STB, jak mě poučoval v tom přípise, já teda nevím, jaký je v tom rozdíl, ale to je vedlejší. No, spolupracovník STB a údajně ukradl nějaké peníze. No, tomu spolku Šalamouna, no. Jo. No prostě, tady píše taxikářka Jana, už se v tom trošku ztrácím, ale my půjdeme do samého závěru toho příběhu, kde, nebo do dosud známého, teď podepíšeme, prosím, Andrejovi, ať nezapomeneme. A tím já jsem teda s knihama skončil, to znamená, že už asi žádný nemáme. A pro Karla, jasně, ten to chce pro Andrejovi věnovat. A to je, teda jinými slovy, pan Jemelík je pan nikdo, takhle jsem to pochopil. Tak, pan Jemelík je hlásná trouba Novotných v současné době a je to asi člověk, který bohužel má, nebo dopřává se mu. Když jsem potkal náhodou paní Válkovou, tak jsem chtěl na ní zapůsobit a ona mě říkala, že ten můj příběh zná, bývalá ministryně spravedlnosti, chytrá dáma, viděl jsem ji dvakrát v životě, potom jsem ji nechal, si prostě ten názor udělá sama. Já si myslím, že jsem ji přesvědčil, ale stejně mě to nebylo nic platné, nebo není mě to nic platné. Teď je po všem a jsme teď jenom pár týdnů zpátky. Pan Kajínek je taky zajímavý dotaz. Dobře, tak uděláme prvně. Jára nám posílá $50 a píše, chci se zeptat pana Buráně na setkání s Jiřím Kajínkem. Ještě taková vsuvka. No, pan Kajínek je nasral, protože udělal nějaký čet nebo nasral. No, nebyl jsem z toho nadšený, protože opět tam byla nějaký stín pochybností a zase miliardář a něco takového, no tak když jsem to zhlédl na jeho stránkách nebo na tom jeho YouTube kanálu, no. Kanálu, tak jsem mu zavolal. On ku podivu sedl do auta a dojel. Dostal ode mě oběd v naší podnikové restauraci, nebo máme restauraci pod firmou, kde se vaří. A ten druhý jeho chat, se tomu říká na tom YouTube kanálu, říká, spíš že? Video, ne, bych řekl. Nebo video, ano. Tak já jsem ho neviděl. Já přiznám se, že jsem to jenom takhle od lidí, že to bylo... Jsou poslední. Poslední. Tak poslední. Že to bylo... Kdyby někdo chtěl, tak mám posledních 10 asi. Ten jeho druhý chat byl vyváženější. Podívám se na něj, pane Kajínek. A děkuju za to, že jste mě asi uvěřil. Ale to nepíše Kajínek, to píše pan Jara, ptá se na to setkání. Ano, tak to setkání bylo v té restauraci a já jsem se pana Kajínka snažil tak, jak každého prostě argumentama. On byl kousavý, on se ptal. On je určitě člověk, který si cosi prožil. Je určitě pravda to, že on cílí na, já nevím, voliče SPD nebo tady na ty lidi, kteří jsou... živelní, přírodní. Já stojím o názor všech lidí, protože tady v tom státě žijeme všichni a já nechci, aby se s někým zametalo tak, jak se zametá se mnou. Já se můžu bránit jenom proto, protože miliardář, protože mám za sebou firmy, mám za sebou peníze a můžu se tomu věnovat. Kdyby se tohle stalo obyčejnému člověku, tak se nad ním zavře voda a neudělá se vůbec nic. Ondra N. to komentuje, Jemelík je v uvozovkách známá firma, ostatně olomoucká justiční mafie též. Píše pan Ondra. Tak, teď opět do toho musím, protože justiční mafie, ono se hrozně rádo poukazuje, nadává na všechno a na všechny. Systém je špatný. Určitě není dobře, že tady dokáže špička justice ovládnout a zaméct s každým, na koho si ukáže prstem, což je pravda. Já to vidím i na těch politicích, protože oni se jich bojí, těch lidí.
Jsou tam navolení na doživotí a mají v rukou neskutečnou moc a není to dobře, ten systém není dobře nastaven. Tak. Na druhou stranu, těch soudců a těch státních zástupců tady v té republice je několik tisíc. A nejsou všichni uplatitelní, nebo oni samozřejmě žijí v té svojí bublině, těžko se do ní vyspan koudela, těžko se do ní dostane někdo jiný než advokát, státní zástupce nebo soudce, prostě je to profesní záležitost. To bude muset vyřešit někdo chytřejší než já. Tak Ondra N. je poslední dotaz, který může zasáhnout do dnešní velké vánoční soutěže, do dnešního dílu, a poprosím Lukáše, jestli by nám udělal sčot. A vyhrává Jara PJ, Jara P. je. Tak Jaro, vy si můžete říct číslo obálky, já teď řeknu, že tam v této chvíli ještě pořád je. Pleteme si poukaz na 3000 plus kávovar Čibo, IPA kafe, vaječňák skvělej, IPA kafe, dárková karta v hodnotě 1000 korun a taky snídaně pro dvě osoby, slitek zlata 2,5 gramu plus belgické dobré pralinky a nerezová termoska XTV. Tak to tam ještě je, vyberte číslo tady na obrazovce. Vidím, že tam je 18, 29, 31, 32, 34, 35, jestli to čtu dobře, ale mám to malýma písmenkama, ale vy to určitě vidíte, Jaro, lépe. Tak tady budeme potřebovat ještě jeden podpis, ať to máme teda v pořádku. A my se Ondrovi teď, nebo Kubovi? Ne, jenom podpisem, pro někoho. Jenom podpis. Přátelé, vy všichni, kdo jste si tady napsali o knížku, tak nezapomeňte, že na e-mailovou adresu stream@xtv pošlete vaši poštovní adresu a případně, pokud používáte nick, který je jiný než vaše jméno z doručovací adresy, tak napište na internetu, mám nick nějaký prostě Jara PJ, jo? A jinak se jmenuji Fanta Omáčka a adresu mám takovou a takovou, abychom to mohli všechno doručit. Teď jsme pár týdnů zpátky, to znamená na podzim letošního roku. Věci jsou tak, jak jsme popsali, a za váma přichází někdo, kdo vám tvrdí, že celou tu kauzu může ovlivnit. Nějakou výpovědí. Myslím toho pána, co měl jsem jet na... Tak, tam přesně mířím. Takže pojďme tady do té, ať to máme do posledních dní. Takže v říjnu 14 mě unesli... 7. listopadu 21 mě došla zatknout zásahová jednotka ke mně domů se samopalama na základě udání Novotného a svědectví pana Klanice. Pan Klanica teďka v srpnu přes nějakého prostředníka oslovil mého zaměstnance, známého zaměstnance, vysoce postaveného člověka v našich firmách, s tím, že mu dlužím nějaké peníze a tak dál. Na to já jsem samozřejmě nereagoval, protože panu Klanicovi nic nedlužím. Neměl jsem zájem se s ním potkat, takže jsem to nechal tak. Scházelo se ke mně ale víc takových indicí, že tam ještě ten druhý pán, co mě taky vlastně svědeckou výpovědí obvinil, že jsem mu měl nosit peníze, pardon, že mi měl nosit peníze v těch igelitkách zpátky, tak chtěl půjčit peníze, tady tento člověk. Teďka došel ten Klanica s tím, že chce peníze a za to, že řekne pravdu. Mně to bylo divné, tak jsem šel a udal jsem to na gips. Včetně toho, že policista a státní zástupce postupují nestandardně, protože ten státní zástupce třeba figuroval v té kauze 10 milionů z Zlínský soud a přibíral tam číslo spisu od jednoho z těch obviněných a měl mu dávat nějaké rady, občanské sice, ale rady, což by neměl. A když něco takového dělá, tak by si to tu měl provést zápis a ten samý státní zástupce mě vlastně stíhal. No a řekněte, co se dělo. Vy jste
byl tam nějaký notářský zápis. Pan Klenice nabídl, nebo pan Klenice se nabídl, že řekne pravdu, že udělá notářský zápis a že půjde na kameru, to ví, do XTV. Do XTV a řekne na kameru, jak se ty věci měly. Udělal koncept notářského zápisu, kde napsal ve své podstatě to, že proti mně svědčil ve vězení z toho důvodu, že za ním chodili státní zástupci z Olomouce a policisté z olomouckého NCOZ a přesvědčovali ho, aby proti mně vypovídal. Měli proti němu vést dvě nebo tři nějaké řízení, kde mu hrozil nějaký trest a za to, že proti mně vypovídal, tak mu ten trest měli mu z toho udělat podmínku a měl mít fešácký kriminál. Tak, chtěl za to peníze, ale vy jste šel a přivolal na pomoc policii, tak jak to ne, má? Ne, já chtěl za to peníze, ano, chtěl za to 20 milionů korun. Já jsem samozřejmě to udal, to je to správné slovo, protože já jsem měl strach z toho, já jsem si nebyl jistý tím, jestli to není policejní provokace, ale vůbec, abych mu nedal peníze, že? Protože bych se, nikdy jsem to neudělal a nikdy to neudělal. Dostal bych se do toho kolečka tady těch lumpů a lumpáren a nestojím o to. Já jsem mu mohl vytáhnout 20 milionů korun na stůl a mohl jsem si tu jeho výpověď zaplatit a nikomu nic neříkat. Já jsem šel na GIBS a tam jsem udal státního zástupce, policistu, Klanicu a toho posledního svědka. S tím, co jsem popsal, jsem, co se stalo. GIBS to vyšetřil, vyslechl nějaké osoby a řekl mi, že mě dá odposlech, techniku. Že až se ten pan Klanica ozve, protože v tu dobu byl pořád ještě ve vězení, takže se mám ozvat taky. Já jsem se zhruba, to bylo na začátku prázdnin, já jsem se zhruba ke konci prázdnin nebo na konci prázdnin ozval s tím, že mě Klanica oslovil, protože oslovil ten prostředník toho pana mého zaměstnance s tím, že už je venku z vězení a chce se potkat a chce to dotáhnout a chce udělat ten notářský zápis, tak vznikl ten koncept, kde popsal, co se mu stalo a co v tom vězení bylo. Jak vypovídal proti vám falešně? Mimochodem v tom bylo napsáno to, že když ho vezli policisté z toho NCOZ na výslech, což taky není standardní z vězení, protože to většinou dělá vězeňská služba nebo někdo jiný, což vím z vlastní zkušenosti, protože jsme taky vozili a vodili na řetázku, tak mu měli vyhrožovat, nebo tak mu měl ten policista, co mě vyšetřuje, vyhrožovat tím, že ho zastřelí na útěku, když neřekne to, co jim slíbil v tom vězení. To bylo v tom konceptu toho notářského zápisu. Neboli to bylo ložený tak, aby ho policie chytla v okamžiku, kdy si půjde pro úplatek? No, taky ještě ne, protože GIBS mě řekl, že oni tu věc museli poslat na vrchní státní zastupitelství s tím, že ji poslali ale tomu nejvyšší. Tedy do Olomouce. Do Olomouce. Za což já jsem jim pěkně poděkoval, protože jsem od začátku tvrdil, že nedůvěřuju VSZ, protože VSZ se mnou zametlo v kauze Únos. Tedy nedůvěřujete Olomouci. Abychom to všechno, obecně, aby kdo to nezná, tak... Obecně nedůvěřuju justici a policejním složkám z Olomouce. Zase je, hážu všechny do jednoho pytle, ale dá se říct, že to tak je. A hrozně se divili ti pánové z toho brněnského GIBSu, jak je možné, že mě nikdo nekontaktoval v té věci. No tak já jsem se shodou okolností dozvěděl, že v té daňové věci ty samé výslechy, protože to trestní oznámení směřovalo proti státnímu zástupci a Konvalinkovi, proti těm, kteří mě vyšetřují, tak ty samé věci a ta sama podání se objevily v tom mém daňovém spisu. Což není... Vlastně já jsem ukázal na Dacany prstem a někdo to dal těm Dacanům, aby to vyšetřili. A ti udělali to, že to napřed zveřejnili v tom spisu, protože do toho spisu mají samozřejmě přístup advokáti všech těch lidí, takže to bylo otázka času, než se to prolákne, než se to prostě dozví. Neproláklo se to, ku podivu, ale já jsem byl samozřejmě nervózní a šel jsem na zlínskou kriminálku, na krajskou zlínskou kriminálku, kde jsem podal z další oznámení v té samé věci, jak na tom GIBSu, kde jsem vylíčil, co se mi stalo, a že nedůvěřuju VSZ a že by to neměl vyšetřovat v žádném případě ten státní zástupce, který mě vyšetřuje.
Oni mi řekli ano, že to chápou a že se pokusí, že tam jsou nějaké postupy a že mě prostě vyrozumí. No tak mě večer vyrozuměli, abych dojel. A když jsem se napřímo zeptal, jestli to budou vyšetřovat nebo ne, tak mi řekli, že nemůžou, abych dojel, že mi to řekl na druhý den. Tak jsem tam na druhý den jel, oni mě oznámili, že to vyšetřovat nemůžou, protože to musí vyšetřovat Vrchní státní zastupitelství v Olomouci, což je zase obecný pojem, jasně, a nějaká národní složka policie, ne krajská kriminálka. No tak jsem se tam odjel jak spráskaný pes. Na druhý den, když tam došel ten prostředník, tak ode mě dostal 150 000 korun, což jsem opět nabonzoval na ten gips, protože dát mu peníze bylo proti mému přesvědčení, ale ten člověk to stavěl do takové situace, že buď ty peníze teď dostane, nebo potom už nebude žádný kontakt. A mi šlo o moc, že? Mi šlo o to, že někdo řekne, jak to bylo s tím obviněním. Takže jsem mu ty peníze dal. Nic se nedělo, já jsem to podmínil tím, že chci ten notářský zápis a snažil jsem se intenzivně prostě někde najít nějakou oporu v jakékoliv složce. Já jsem chtěl znovu na ten gips jet, já jsem oslovoval pana Šlachtu, jsem oslovil třeba, jestli neví o někom, to je vlastně člověk... No, dobře, ale teď pojďme k té pointě, no, co moment, se... Moment. Tohle vlastně uplynul týden a zavolal mě z olomouckého NCOZ, z té pobočky Holešov, vlastně kolega toho policisty, na kterého jsem dal trestní oznámení, pán, že dostal za úkol mě vyslechnout v té věci toho mého vydírání. Což já jsem mu znovu zopakoval, že nevěřím Olomouci a tak dál, ale on to nereflektoval a řekl, že mě prostě musí doslechnout a nazdar. Říkám, dobře, tak já dojedu zítra, pozítří. On mi řekl, ne, dojeďte za 10 dní, protože neměl na mě čas. Byl prodloužený víkend a tak dál. Tak jsem tam za těch 10 dní jel, znovu jsem se snažil někde prostě najít nějaké zastání, nenašel jsem nikde zastání, tak jsem na tu NCOZ jel. Popravdě jsem jim tam řekl, jak to bylo, dal jsem jim ty dokumenty, kromě toho konceptu toho notářského zápisu, kde bylo natvrdo napsáno, který státní zástupce, který policista a tak dál. A co dělal, ohrožování zbraní, že? Čemu jsem mimochodem nevěřil a já jsem to taky tomu prostředníkovi řekl, že mi to přijde přitažené za vlasy, ale budiš. Pán mě řekl, že nesmím nikde nic vykládat, že musím s nima spolupracovat, že mi vybaví technikou a že mě zařídí státní peníze, že už žádné své peníze dávat nesmím. S tím jsem odešel, s tím, že tam pořád byl ten stín pochybností, protože, ale co jsem měl dělat, že já jsem si všechny ty schůzky nahrával na mobilní telefon, také poprvé v životě, dokonce jsem tam nechal nainstalovat kameru do toho prostoru, kde ty schůzky s tím prostředníkem probíhaly a měl jsem prostě v ruce důkazy o tom, že se to děje a že to je pravda. Potom ještě donesl ten požadavek na ty peníze, těch 20 milionů korun, no tak já jsem ten požadavek vzal. Vzal jsem ten koncept toho notářského zápisu a zavezl jsem to. Mezitím už vznikl notářský zápis, který má nějaké číslo, který já jsem, který si můj kolega mohl přečíst telefonu. Musíme to všechno vysvětlovat. Vznikl notářský zápis, který učinil ten člověk, který chtěl za úplatu změnit tu výpověď. Ano. Jo. Kde je vlastně popsal, jak to bylo a dal na to kulaté razítko toho notáře. A už jsme ve fázi, kdy byl ochoten promluvit v XTV. Bylo to ve fázi, kdy chtěl promluvit v XTV. Policajti po mě chtěli, abych to zdržoval, natahoval s tím, že peníze budou za 14 dní. Šlo to těžko, já jsem si zařídil nějaký přípis z banky, že nedostanu v hotovosti peníze a tak dál. A to jsem jim tam ukázal. Oni mě za to ukázali ten notářský zápis v telefonu, kde jsem si mohl přečíst. Ten notářský zápis měl číslo, měl QR kód, prostě mělo to ty indicie, které to mít má. Pořád bylo ale takové na vodě, nevěděl jsem, jestli to pravda je nebo není, protože vím, že ten pan Klenica je mistr ve falšování dokumentů. Všechno jsem to zanesl té policii a bylo domluveno, že 19. října ten člověk pojede sem do XTV a udělá to.
udělá to prohlášení, vy jste tehdy garantoval policii, že to nezveřejníte minimálně do té doby, když oni to prošetří, že dostanou záznam a tak dál. No, nebylo mi to nic platný, protože 18. října, když si měl ten pán prostředník dojet domluvit způsob předání peněz a policisté měli dovést ty peníze na ten čtvrtek, tak my jsme měli domluvenou tu schůzku na 6 hodin večer. O půl šesté, když ti policisté nedojeli, tak s ním kolega volal, který měl ty peníze předávat, protože já jsem se za žádnou cenu nechtěl s ním Kladnicou potkat, abych ho náhodou nemohl ovlivnit. Tak volal tomu policistovi a ten policista mu sdělil, že bohužel pan prostředník nedorazí, já se omlouvám, že to skovávám za ty jména, nebo nechci ty jména říct naplno, protože jsem podepsal nějaké prohlášení, že nebudu sdělovat. Že nedorazí, protože byl zatčen, protože proti němu zahájili úkony v trestním řízení. Což byl pro mě opět šok, já jsem nechápal, proč si policie bere z ruky další záznam o tom, jak přebere peníze, kde, kdy. Proč ty peníze nenachystali, když mě slíbili 14 dní dozadu, že prostě těch 15 milionů korun nachystají na hromadu. Mě zavázali k tomu, že mu své nesmím dát. A nepustili ho vlastně sem, protože on by před vama řekl na kameru všechny ty podrobnosti a všechny ty věci a už by z toho nebylo úniku, že? Místo toho oni je zbalili vlastně pár hodin před tím samým aktem. To nejlepší přijde nakonec, nebo dvě nejlepší věci přijdou nakonec, protože jak jsem se na druhý den dozvěděl, tak oni je obvinili v jiném spisové značce z toho, že měli křivě obvinit toho státního zástupce a toho policistu. Z trestného činu křivého obvinění. A to v nějakém nejmenším možném sazbě nebo něco podobného. Tak to pojďme nasměrovat už k pointě, ke konci. Pozor na mikrofon. Pardon. Takže nakonec i v té poslední fázi to otočili proti, což už je několikrát, a všechno vítr vane prostě z Olomouce. Vítr vane z Olomouce. To město za to nemůže, to je krásné město, ale tam prostě někdo se snaží zametat. Ten člověk asi ví, že to je špatně. Tady tohle je prasárna. Těžko se mi hledají slova. A to, co jsme říkali na začátku, může to potkat každýho. Zesumírujte si závěrečnou řeč a já vyřídím vánoční soutěž. Jara si vybírá 29. Ovšem, tu já tady nikde nevidím. Pane Buráni, když se tak mírně otočíte, nevidíte někde obálku 29? Já vidím 32. Musíte na stromečku. No, to já vím, že musím na stromečku, ale... Nevidím 29. Lukáši, vidíš někde 29? Já ji totiž nevidím. Tady je. Jo. No, tak ona byla tak dobře skovaná. Tak Jára má číslo 29 a já se podívám, co tam je za cenu. Už tam jsou teda opravdu vše to. No jo, oni jsou taky Vánoce za dveřma. A... ale to je krása. Krása. Járo, je to... obálka číslo 29 a v té se skrývá cena číslo 11 a je to poukaz na 3000 na nákup na pletemesi.cz a plus kávovar Chibo. No tak super, padají nám poslední dobou samý krásný ceny. Jaro, velmi gratuluju. Jsem zvědavý, co si zítra, kdo vytáhne u paní Stonikové. Já ještě, než se začneme loučit, připomenu, přátelé, že 7 let s vámi a posledních několik desítek vstupenek podle mých informací z pátečního odpoledne. Zítra paní Karol bude vědět víc. Klasická vstupenka. Doufám, že máte koupené. Doufám, že se tam potkáme my spolu, ale taky bude tam pan Holec, paní Stoniková, paní Minářová, Petr Macinka, doktor Pikora, Filip Turek, Vlastimil Tlustý, Roman Šmucler, Jaroslav Plesl, ale to zdaleka není všechno.
protože ty, promiňte, nejzajímavější hosty uveřejníme na webu 7 let s vámi ještě za několik dnů a za několik týdnů, kde potom najdete úplně přesný program. Ale teď už tam najdete. Je to teda na xtv.cz a vpravo nahoře je takový modrý nápis 7 let s vámi, na to kliknete a tam je, kde najdete přesně pražský Tobotel, jak se tam dostanete autem, MHDčkem, že kdybyste chtěli ubytování v Tobotelu, tak na to dostanete slevu a tak dále. Takže 6. dubna se na vás moc těším, jste taky pan Buráni zvaný. No, máme to teď přesně 2 hodiny. Tak pojďme říct, já teda poděkuju za naše diváky, protože jsme rozdali docela hodně knížek, respektive za poštovné a balné. A teď je teda vlastně chvíle, abyste řekl něco na závěr. Jestli k té kauze chcete něco, co jsme ještě třeba zapomněli, nebo... Já všem přeji, aby se jim nestalo to, co mě. Aby vždycky tady u těch úřadů a soudů a u těch našich elit to zastání měli. A všem přeji hezké Vánoce. Děkuji, že jste přišel a děkuji, že jste mluvil tak otevřeně. A kdykoliv by se objevilo něco nového, tak my tu kauzu sledujeme a jsme rádi, že jsme mohli zpropagovat tu knížku. A samozřejmě, že vám držím palce. Děkuju. Dárky, jako každý host. Zaprvé odpleteme si CZ, pane Buráni, dívejte se, z toho budete mít rukavice. Čepice. Čepice, jo, to je... To všechno si vezmete domů. Grand Café nám dávají pro hosty tuto vynikající kávu. Nasypete do, jak se to řekne, do kávovaru a už jako dobrota. Toto máte na zobání v autě, nejsou v tom žádné kalorie. Já to vezmu dětem. Jenom asi, ježišmarja, v tom je kalorie. Ani to nebudu číst. Jakože bez cukru. No není to bez cukru právě. Stylová taška, Vixlajvantová, pravý Vixlajvant. Jo, a Belnuit, s tím uděláte určitě taky radost někomu, protože to je odpočinková maska na oči. Skoro každý, kdo si to koupil na e-shopu XTV, tak představte si, si je kupuje dál. I panové? No já to používám běžně. Opravdu? To je na odpočinek očí. To není jako, že abyste neměl vrásky, jo. Tady všechno přečtete, tady máte škatulku, to náš kamarád Jakub Mikulášek prodává, tak my mu v tom tak trošku pomáháme. Děkuji, že jste přišel, držím palce. Děkuji za tady. Mějte se hezky. A vám taky pěkné Vánoce. Děkuju. Vám taky samozřejmě. Přátelé, zítra paní Stoniková, jinak na tomto kanálu v playlistu Superstream už najdete jednotlivá videa z toho našeho Superstreamu, tak se na to můžete podívat. Dnes je tam taky odpremiérované video Za stranu a za lidi vašeho oblíbeného pořadu. Buďte zítra na paní Karol hodní. Honza z Rokycan píše, pane Buráni, nenechte se zlomit, přeju vám všechno nejlepší, hezké Vánoce. Nechám. Ne, Mila, nenecháte. Ne. Milada, to je tady náš už téměř personál, ta je tady vždycky, píše dobrou noc a děkuju. Jarmila Němečková, díky za zajímavý stream a dobrou noc všem. No a já vám doporučím, abyste si třeba doma, nebo až budete mít chvílečku, prošel ten chat, protože je tam spousta zajímavých věcí směrem k vám. Přátelé, nezapomeňte si koupit lístky na 6. dubna a mám pro vás teď v tuto chvíli ve 23 hodin a 3 minuty středoevropského zimního času v neděli adventní 17.12. poslední 2 slova. Dobrou noc. Dobrou noc.